Dneska porovnáme jednohvězdičkový hostel s pětihvězdičkovým hotelem, který stál přes 31 000 korun na noc. Slyšíte správně, na noc. Dejte odběr, dojděte si pro něco k jídlu a pití a já vyrážím do prvního hotelu. Dobře, já už jsem zaparkoval. Do tohohle hostelu tak bingo nemůže, protože tam prostě nemůžou žádný zvířata. Takže žena zůstala doma, jsme v Praze a mám tak teďka 400 metrů cca a měl bych tam dojít. Jinak jsme na Praze 1, takže parkování tady byl docela pain, ale... Takže jsem to nechal, zaplatil parkování, tak snad tam moje auto zůstane. Ale tady pěkně. Tak jo, jsme tady. Hostel. Ještě tady musíme zazvonit. Dobře. Fakt, jak to je schodu? Já tady mám rezervaci na jméno Čupen, co? Jasně, jméno, co? Jo. Takže vítejte u nás. Musíme jít poměrně potichu, protože za těma dveřma tak je normální lobina a není to nějak odhlučení nebo tak něco. Pojďme si udělat menší růtu. Takže tady mám záchod, nebo záchod. Záchod je tady společný, který si pak ukážem. Ale tak tady mám umyvadlo, koš, takovýhle zrcadlo, ručník čistý, free tours, jasně. Tady tak máme normálně krásně skříň, větrák, který stejně asi dneska nevyužiju, a dvě postele. Vzal jsem tu nejdražší variantu z tohohle hostelu, co tady je, protože normálně tak tady můžete spát i s 12 nebo s 8 lidma v jedné místnosti, což upřímně bych to asi dal. Ale asi bych vám toho moc nenatočil, protože ostatní lidi by třeba nechtěli být na videu. Tohle je to také mé ubytování. Ale co musím říct, tak na recepci tak byli opravdu milí, byl tam fakt jako fajn pán, nejspíš majitel, nebo minimálně nějaký manažer, který tam vysvětloval nový recepční, akorát co má dělat. A byl moc milý, takže zatím v pohodě. Upřímně, hele, všechno tak je čistý. Budeme se naspat pod madraci. Hele, madrace úplně v pohodě. To je teda nějaký zapomenutý vlast. Máme tady obraz, světlo. Ty vole, stejný záclony mám já doma, ne? Podle mě. Mám podle stejný záclony. A výhled tak máme takhle do ulice. Jezdí tady auta, je to tady poměrně rušný. Ale super v pohodě. Máme tady dokonce takovýhle posezení, takovýhle křesla, který vypadají docela pohodlně. Dokonce i pohodlní jsou. Ve finále asi v pohodě. Takhle ten cenový rozdíl mezi tímhle s tím pokojem a pokojem, kde máte dalších 7 lidí, tak je asi desetinásobnej. Buď se mohl spát někde za 300, anebo tady asi za 2200 na noc, což 2200 na noc. Za tohle podle mě máte i normální hotel, ale zase bral jsem to na poslední minutu, bral jsem to fakt jakože noc předem, takže asi v pohodě. Mám tady klíček, kde se můžu normálně zamknout. Mám klíče od dolního vchodu. Ačkej, tohle světlo ale nefunguje, ne? Ty jsi si to všim? Ne, počkej. Funguje, dobrý. A jak jsou tady studenti a docela jako v pohodě. Tak, záchody v pohodě. Jsou tady dvoje záchody. Uměl jsem jedný paní vlaze dovnitř, když si čistila zuby. Ale je to hostel, to je, s tím se dá počítat. Ale jinak, úplně v pohodě. Já už jsem zpátky, natočil jsem vám narychlo i kuchyňku. Úplně v pohodě, normální kuchyňka zase jako sdílená. A když tady jako procházím, celkově jsem jako v těch společných prostorách, tak mi to přijde, jak když bych byl někde na intru nebo něco takového. Jsou tady sami studenti, protože tady já na intru nikdy nebyl, jo, takže nevím, jak to probíhá, ale tak nějak bych si to představoval. V pohodě vibe a asi tady jako nebude úplně problém strávit noc. Čekal jsem to dost horší. Já jsem teďka dovolil tam pro věci, asi se trošku projdu po městě, protože přece jenom být tady zavřený na pár metrech čtverečních, tak není úplná zábava, nikde se navečeřím a ubytuju se tady na dnešní noc. Jak říkám prostě jakože, jak na intru. Prostě tak tady mě třeba 40 piv tačce, takže v noci to tam asi bude pořádně žít, si myslím. Možná jsem to tady trošku přechválil, ale tady tak třeba 30 lidí, co spolu pije ve společných prostorech, které jsou hnedka za mým pokojem. Já se tady jdu zamknout. A nějak do toho zkusí ustalt, no ale... Naštěstí mám svou místnost, takže až na ten hluk se to nějak dá, no. Upřímně moc jsem toho nenaspal, takže asi v 6 ráno jsem udělal checkout a vyrazil zpátky domů vyzvednout Jenu a Binga a vyrazit opět na Prahu 1, ale tentokrát řekněme, že už do něčeho lehce lepšího. Tak jo, Bingo, vyrážíš se tvojí první dovolenou. Tohle si vem na sebe, jo, už máš tady zbaleno a vyrážíme. Nejseš vůbec nadšenej. Jsme v Praze, už si tady dělám asi tak třetí kolečko, kde bych mohl zaparkovat. Jsme totiž na Praze 1 v centru, takže je to tak trošku nemožný. My se nevzdáváme. No tak jsme tady. Jsem zvědav. My tady máme rezervaci na jméno Vítenco. Dobře. O můj bože. Dámy a pánové, vítejte v našem apartmá na dnešní noc. Ale jak to říct, ale já jsem to možná lehce přehnal. Já vůbec nevím, kde začít. Hele, tady tak máme vchodový dveře. Krásně s kukátkem. Jo, ukáž. Nic zvláštního. S tím, že minibar, tak už mě pán říkal, že je v ceně. Takže krása. Ještě by ne, když jsem za to zaplatil 31 tisíc. Na noc. Tady tak máme, tady máme fén, jasně, trezor, župany, klasika. Tady tak máme hnedka kávovar. Tady jsou dvě dveře, tamhle jsou dveře. Všude tady jsou dveře a všechno, tak tohle je jenom pro nás.
Co na to říkáš, Bingo? Dobrý? Tady tak máme obří televizi. Lampu, viď? Tady tak prý máme nějaký dárek, krásný nějaký šáňo, dobrůdky, posazení. Kámo, to je fakt pohodlný. To není jak v tom nejmenším hotelu na světě, je to takový stejný styl, ale tohle je pohodlný. Ale co jsou tady ty dveře? Já jsem to tady vůbec ještě neprozkoumal. Jo, tady je záchod? Jasně. OK, a co je tady? Tady je koupelna. Jaká skromná koupelna, ne? Ženo, co na to říkáš? To je moc dobrý. Já si myslím. Půjdem teďka sem. Tyhle, kámo, koukej, kolik já chodím tady. Tady tak je ložnice. První ložnice. Ale ven tak vidíme krásně na dvorek, který vypadá moc pěkně. Prostě normální taková postel. Připadám si trošku jako u babičky. Jsme na Praze 1. Jsme asi minutu a půl od Karlovýho mostu. Pěšky, ne autem. What the f... Tady je také hlavní ložnice, kámo, připadám si tady jak na zámku. Kdyby tohle video se jmenovalo Pronajel jsem si zámek a strávil mě jen 24 hodin, tak mě všichni uvěříte. Počkej, to je co fancy starý jako na převlíkání, tady hele. Převlíkám se, nikdo mě nevidí, haha. Wow, jsem převlečen. Počkej, tak tohle, to jsem chtěl vždycky vyzkoušet. Tohle, ježiši. Ty vole, fajn, dobrý. Sice nevím, kdo by to tady používal, ale fajn. A je tady ještě jedna koupelna. Tož je extrémně dobrý. Počkej, takže my máme dvě koupelny, máme dvě sprchy, jednu vanu, asi tři umyvadla a jsme tady ve dvou s Bingem. To by šlo, ne? A ty stropy, tak jsou asi nejvyšší, který jsem kdy viděl. Fakt prostě jak na zámku. To je insane. Jako něco mi říká, já jsem to vzal jako o polovinu trošku větší, než jsme měli. Co o polovinu, tak čtyřikrát větší, než jsme měli. Ale říkám si asi, že když už tak už, že jo. Bingo si říká, sakra, co to je? To je náš nový barák nebo co? Ne, Bingo, to je jenom na jednu noc, navíc nocí si to nemůžeme dovolit, jo? Přemýšlím, je tady ještě jako... Co v tom je? Tady je hrozně moc malých fancy věcí, kterým vůbec nerozumím. Ale prostě, tohle je naprosto šílený. Kdo se tak vyzná aspoň lehce v centru Prahy, tak jsme podle mě taky dvě minuty chůze od Four Seasons, což je prakticky ten nejprestižnější hotel, který tady v Praze máte. Jezdí tady Justin Bieber, Jake Paul a takovýhle. Tak si nějaký představuju, že nějak takovýhle apartmán tam měli. A pak jsem tady já. Nic, já jsem tady já nějakou jahodu a budu dobrý. Samozřejmě v ceně, tak tady máme jak snídaní a za tu jsem si musel připlatit. Ta normálně k tomuhle pokoji nebyla automaticky za 700 korun. Ale já si myslím, že když už utrácíte 31 tisíc za noc, tak se to v tom docela ztratí. Já si to furt opakuju, to je strašný. Rodiče, jestli se na tohle koukáte, já se vám hrozně omlouvám. Neslyšeli jste tu cenu, kolik to stálo. Já jsem finančně zodpovědný a dělám to pro diváky. Pro vás to dělám. A taky trošku pro sebe, víš, tak jako užiju si to tady, viď. A co ty? Ty taky? Tobě to je úplně jedno. Bingo, tak poprvé ochutnává jahody. Ty co mě říkáš? Počkej, ale to měl být jako, to měl být dárek pro nás, ne pro tebe. Dobrý. Dobrý. No ještě. Lampa? No jo, to je šikula. Dobrý, no jo, tak dej si taky, ten z toho něco máš a já... No nic, ne. Pojďme si udělat takový menší test úklidu za 31 tisíc. Tady na lampě tak vždycky bývá prach a nikdo to neuklízí. Uvidíme, že když si objednáte hotel za 31 tisíc na noc, jestli to je jinak. Naprosto čistý. Překvapili. Dobře, hele, vsadím se, že pod tuhle postel by se normální člověk nikdy nepodíval. Ale já... Já ano. Nevím, přijde vám to čistý? No, no za 31 tisíc, no nevím. Celkově napište mi dolů do komentářů, teď hned, jestli se to za tu cenu podle vás vyplatí. Já vás nechci nějak ovlivňovat, já si myslím, že ne. Protože přece jenom, myslím si, že jsme byli o dost v lepších ubytování, ať už to bylo celý letadlo, který stálo vlastně třetinu a v tu dobu už mi to přišlo hodně. Ale když to se nám s tímhle, tak jako jasně platíte tady za to, že jste prostě v centru u Karlovýho mostu, platíte za to, že tady máte ty pět místností, ale to je tak všechno. Napište mi do komentářů na schvál, co si o tom myslíte. Zajímá mě váš názor. Bingo se tady už nějak tak zabydlel, necháme ho tady trošku rozkoukat, trošku si odpočneme i my a potom vyrazíme na večeři otestovat tady místní restauraci. No to se dost těším. Já se teď tady koukám na televizi jenom, co tady všechno je, jo, a najednou koukám, že. Být Vencu? Co? Jak to udělali? To je docela scary, ale proč tam je moje jméno? Máme na televizi. Fajn, cool. A proč tady je hair salon? Tak má na starost Ondra Vlček. Češi. Já jsem se naštěstí přednedávno ostříhal, takže to nepotřebuju, ale jestli tady pracuje Ondra Vlček, dobrý. Pojď. Tady, kdyby mě náhodou někdo nevěřil, 31 074 korun. Pane bože. Jediný, co mě vlastně zatím na téhle místnosti štve, že tady je jediný záchod. Jenom jeden. Přitom ale tady máte tohle všechno. Jo, prostě když jdete sem a máte tady tu master bedroom, tak byste nějakým způsobem čekali, že tady by měl být i záchod. Ale místo toho, tak tady máte prostě sprchu a vanu. Ale žádný záchod. Takže to je asi zatím jediný mínus, který jsme našli, ale jinak naprosto skvělý. Jdeme ven. Sedli jsme se na chvíli ven. Bingo se venčí na dvorku. A vše je v naprostém pořádku. Už máme večer. No jo, jdem na večku. To je poprvé, co jde Bingo do restaurace. Tak uvidíme, jak to dopadne. Trošku se bojím. Tak co, jak si to užíváš, kámo? Pro tebe nic nemám, ne? Doufám, že nám to vpustíš. Oh,
pivo. To je macek. Tak dobrou chuť. A dobrou noc. No nic, tady už je večer. My jsme byli s Bingem venku, prošli jsme se. Tady tak se nás zbláznil, tak jsme si hráli. Tyhle lidi, co tady teďka sedí, tak si s ním normálně dali fotku. Byli třeba s náma 15 minut a hráli si jenom s Bingem. My už teďka budeme spát, už je tak 11:30 a vidíme se zítra ráno. Tak dobrou. Dobré ráno, už máme nějakých 8:30 ráno, já jsem se akorát vysprchoval a ale jako nikdy bych nečekal, že v hotelové místnosti za 31 000 na noc bude problém teplá voda. No je, nedělám si srandu, ale teplá voda funguje jenom ve vaně a ne ve sprchách. Nevím, jak to je možný. Docela dlouho jsme to štelovali, ale dobře. No a potom opravdu, jak jsem si myslel, jak jsem říkal večer, to, že máte prostě jeden záchod přímo tady a místo záchodu prostě v hlavní koupelně máte vanu a sprchu. Prostě místo sprchy tam mohl být klidně záchod, ale v pohodě, tak to bylo docela fajn. Bingo, tak spal celou noc. Dobré ráno, čau. Jo, jinak ještě včera večer, tak jsme byli na večeři. Byla skvělá, naprosto boží. Byli jsme na schvál vyzkoušet restauraci v tomhle hotelu. Až na to, že mě teda stála za 2 4200. No nic, takže tohle je video, který mě stálo asi 40 000. My jdeme teďka na snídani, potom tak se zbalíme a vyrážíme zpátky domů. Pane bože.